Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal na společném semináři České společnosti ekonomické a České národní banky. Dnešní téma semináře zní Nekonvenční měnová politika u konce s dechem aneb jak čtvrtstoletí vysoce uvolněné měnové politiky v Japonsku ovlivnilo makroekonomické myšlení. Myslím, že řečníky není potřeba představovat. Pan Miroslav Singer, hlavní ekonom Generali CEE Holding, pan bývalý guvernér a dalším řečníkem je pan viceguvernér, profesor Jan Freit z České národní banky. Tak myslím, že není potřeba nějakých dlouhých úvodů a předal bych slovo rovnou panu Freitovi. Dobré odpoledne. Já bych chtěl nejprve poděkovat České společnosti ekonomické za to, že se po mnoha letech opět mohu účastnit jako řečník semináře o měnové politice zde v Praze. A taktéž bych chtěl poděkovat Tereze Veselé z Institutu ekonomických studií a České národní banky za pomoc s přípravou prezentace. A chtěl bych poděkovat nám všem, že jsme si před mnoha měsíci zvolili jako téma makroekonomický vývoj v Japonsku, protože jsme to trefili. Japonsko je dneska velmi horké téma, zejména mezi finančními investory, kteří se na ně dívají jako na spásu, kam se dá investovat do akcí a neprodělat. Nicméně my tady dnes nemáme seminář pro finanční investory, který by se díval na to, co se asi stane, ale budeme se dívat hodně zpět, protože máme makroekonomický, tak trochu hospodářsko-politický seminář odborné společnosti. Já začnu tedy trochu v historii a začnu zhruba před 4 lety, kdy se v určitém okamžiku na globálním trhu dluhopisů obchodovaly zpravidla státní dluhopisy, ale občas i korporátní dluhopisy s negativním výnosem. Tehdy to bylo zhruba 10 000 miliard dolarů v tržní ceně těch dluhopisů a ve Financial Times i jinde se objevovaly diskuze o tom, zda vlastně japonizace nebo japanifikace se nestává hrozbou pro celý západní či dokonce svět nebo případně pro další část Asie. A ti pozorovatelé si zpravidla všímali dlouhé bitvy s deflací a se slabým hospodářským růstem a kladli si otázku, zda ty měnové politiky, které byly nasazeny, jsou vlastně efektivní. A teď se vrátím ještě trochu zpět. Západní ekonomové, včetně nás, si všimli japonského vývoje někdy ke konci 90. let a tehdy začala dlouhá série vyjádření a článků, které se dívají na to, že je něco zpátky. Tak nás zpravidla v té době zaujaly články Paula Krugmana, který viděl, že je zpět past liquidity. Koncept, který vlastně se v té době několik desítek let v akademické literatuře moc neobjevoval a najednou vlastně měli lidé pocit, že se ten koncept, o kterém si mysleli, že už zanikl, že nám to nehrozí, objevil zpátky. A skutečně byl to Paul Krugman, který první začal hovořit o tom, že z pasti likvidity se dá dostat nejenom fiskální politikou, ale i politikou měnovou. A pak vidíme pravidelně to, že se objevuje slogan Japonsko je zpátky. To znamená, zpravidla se objeví jednou za pár let naděje, že situace se vyřešila a ta ekonomika se vydává na standardní dráhu.
Tady, když se pak podíváte na tu prezentaci, tak jsem tam dal odkaz na Finance and Development z roku 2006, na podklad OECD z roku 2014, ale samozřejmě v letošním roce je to, jak jsem říkal, horké téma. V řadě finančních médií se objevují články o tom vlastně, jak ta situace je tedy jiná a jak konečně možná se i pod vlivem růstu cen akcií Japonsko vrací zpět na globální investorskou scénu. Než se na konci zamyslím nad tím, zda tomu tak je nebo není, tak bych nejprve udělal obecný úvod na to, co se vlastně v Japonsku odehrálo. Vezmu to velmi zkratkovitě a zjednodušeně. Všichni víme, že v 70. a 80. letech v Japonsku proběhl obrovský ekonomický a finanční boom, který ke konci 80. let skončil taktéž obrovským propadem a vedl k jedné věci, vedl k tomu, že se prudce snížilo vnímané bohatství společnosti, domácnosti a podniků vlivem poklesu cen aktiv. Asi nejznámější a nejvíce podstatný v celé té věci byl pokles cen nemovitostí. Ty dlouhodobé řady jsou v Japonsku aproximovány cenami pozemků. A vlastně tady vidíte obrázky, nalevo je Tokio, napravo je potom index 6 velkých měst a vlastně vidíte, že z úrovně 100 na začátku 80. let někdy, tak ty ceny vzrostly několikanásobně, aby pak poklesly a nikdy se nevrátily zpět, což je relativně výjimečný vývoj ve světě, ale tak tomu bylo. Podobně to vypadalo s cenami akcií, které nehrály tak významnou roli v portfoliích lidí jako pozemky nebo nemovitosti, ale když se podíváte na vývoj, tak to červené, to je bankovní index na pravé ose a tam vidíte, že se dodnes ty ceny akcií ani zdaleka nevrátily na ten pík, který měli v roce 88-9. Zatímco, když se podíváte na ten index 225, tak po těch 30 a něco letech, 35 letech se konečně ten stávající úroveň toho indexu přiblížila té úrovni z toho píku na konci 80. let. A to je to vlastně, co říká Japan is back. Každopádně ten pokles vnímaného bohatství byl obrovský. Richard Koo, který napsal spoustu knih o Japonsku, tak říkal, že vlastně během 10 let se snížilo vnímané bohatství domácností zhruba o 300% HDP. Jak na to ty ekonomické subjekty reagovaly? Reagovaly na to tak, že se snažili opravit své bilance. Prostě zjistili, máme moc dluhů, máme mnohem méně aktiv, než jsme si mysleli, tak to půjdeme uvést do nějaké nové rovnováhy a začal kolektivní deleveraging. A vlastně ten měl taktéž velký kolektivní dopad. Nalevo vidíte index stavu úvěrů poskytnutých nefinančnímu sektoru. Jsou to jak bankovní, tak nebankovní úvěry. A vlastně vidíte, že ten propad absolutní trval od zhruba poloviny 90. let a trvá až do dneška. Vlastně nikdy ten stav těch úvěrů nedosáhl té historicky nejvyšší úrovně. A napravo je možná důležitější obrázek, je tam standardní ukazatel credit to GDP, tedy poměr financování nefinančního soukromého sektoru,
nefinančního soukromého sektoru oproti HDP. A vlastně vidíte, červená čára, to je celkový kredit, tam vidíte, že skutečně ten propad byl zcela výjimečný. Ty dluhy byly velké, 215% HDP je velké číslo a ono pak vlastně propadlo o nějakých 70% HDP, to je taktéž spektakulární. Pod tím jsou pak bankovní úvěry oproti HDP, tam ten propad byl taktéž značný, ale nebyl tak drastický a to číslo vlastně je dneska vyšší, než bylo v tom píku v roce 88. A proč, tomu se dostanu za chvilku. Japonská měnová politika zpočátku tu situaci nechtěla nějak agresivně řešit a je přirozené, že v takové situaci vznikly deflační tlaky nebo dezinflační tlaky, takže nalevo vidíte červený graf index CPI, který vlastně mezi lety 96 až 2012 klesal v souhrnu a teprve později se vydal na nějakou vyšší úroveň. A inflace byla občas negativní, občas lehce pozitivní, v podstatě žádná spektakulární deflace, ale relativně setrvalá. A taktéž napravo pak vidíte ta modrá čára, že vlastně nominální HDP po docela dlouhou dobu klesal, jakkoliv reálný HDP šel zpravidla nahoru. O tom ale bude mluvit podrobněji Mirek Singer. V ekonomice vznikla určitá nerovnováha, kdy soukromý sektor vytvářel relativně vysoké úspory, které ovšem si nikdo nechtěl vzít, kromě vlády. Takže vláda si ty úspory jakoby vzala a začala je utrácet, což samozřejmě se odráží v relativně vysokých deficitech veřejných financí a taktéž v postupném nárůstu státního dluhu. Ten byl vlastně na počátku 80. let a na konci 90. velmi malý, ale postupně narostl. Lidé se hodně zaměřují v případě Japonska na to velké číslo, na těch 250%, dejme tomu, hrubý dluh oproti HDP. Nicméně v tom japonském případě je relevantnější ten čistý po odečtení těch penzijních věcí a ten je taktéž poměrně vysoký, ale to číslo je dosti nižší a myslím si, že je relevantnější. V situaci, kdy vám prudce klesá úvěr bank do soukromého sektoru, byste očekávali, že bude se vyvíjet negativně peněžní zásoba. Tomu tak nicméně nikdy, dá se říct, až na jednu výjimku nebylo. Peněžní zásoba rostla, ne rychle, ale rostla, a to tím, že vlastně banky na místo soukromého sektoru začaly financovat spíš stát, což je konec konců věc, kterou docela vidíte i v České republice, kdy přestaly růst soukromé úvěry nějak výrazně rychle, ale to tempo velmi slušně dohání úvěry bank státu. Jinak vlastně Banka pro mezinárodní platby má hezkou statistiku, hezké obrázky, kde pak vidíte, jakým způsobem vlastně při tvorbě úvěru v ekonomice začal jako dlužník dominovat stát. Ke konci 90. let, jak se ti západní ekonomové nebo zpravidla ekonomové z americké akademie začali tomu Japonsku věnovat, tak se taktéž objevila řada doporučení, co by japonské orgány, zejména Bank of Japan, měly dělat. Jak jsem již říkal, takovým prvním významnějším příspěvkem byly práce Paula Krugmana. Ony jsou odlišné od těch následujících příspěvků v tom, že jeho pohled byl docela tradiční, byla to hodně taková statická makroekonomie. On v té době byl ještě ekonomem, který se primárně věnoval international macroeconomics, otevřené ekonomice a docela tradičně se zaměřoval na rovnováhu úspor a
investic v ekonomice. A myslím si, že do dneška ty články jsou velmi zajímavým čtením. A on přišel vlastně s tím, že řešením situace je nejenom to, že bude stát vytvářet velké deficity veřejných financí a utrácet ty nechtěné úspory, ale taktéž, že centrální banka kredibilně slíbí nezodpovědnou měnovou politiku, aby vytvořila očekávání, že budoucí cenová hladina bude mnohem vyšší než ta současná. A následně se toho tématu chopili mladší ekonomové, zpravidla z nové neoklasické syntézy nebo taková ta New Keynesian makro, kteří začali vlastně postupně doporučovat přechod na cílová inflace, přechod na cílování cenové hladiny s inflací cílovanou na vyšší než 2% úrovni a samozřejmě taktéž doporučovali řadu nekonvenčních nástrojů s jedním zásadním cílem zvýšit inflační očekávání, která by pak tedy posunula ekonomiku na nějakou jinou oběžnou dráhu. To se stalo konec konců i základem oficiálních doporučení Mezinárodního fondu. Stačí se podívat na reporty, Article 4 reporty z počátku století, kdy IMF permanentně doporučoval japonské centrální bance zavést cílování inflace. A to pokračovalo dále a dále. Pro zajímavost, pro pobavení trochu jsem vybral jeden článek Blancharda a Pouzena z roku 2015, kdy pánové trochu si myslím, to přepískli a říkali, že Japonsko potřebuje nastartovat mzdově cenovou spirálu, jaká vznikla v 70. letech s tím, že ten existující 2% inflační cíl nahradí cílem 5 až 10% po několik let. A to už samozřejmě bylo trochu za hranou, ale tak prostě ta debata vypadala. Japonská centrální banka společně s ministerstvem financí ve finále udělali víceméně to, co na očích makroekonomů viděli. Udělali to ale pozvolna, pomalu, často se zpožděním, v menším kvantitativním rozsahu. Já to nebudu číst, vlastně vidíte, že postupně od nulových až negativních sazeb přešli k kvantitativnímu uvolňování, kvalitativnímu, kontrole výnosové křivky, forward guidance, k nákupu aktiv ve snaze pomoci klimatu a tak dále a tak dále. A až nakonec letos byl učiněn první krok opačným směrem, jakkoliv v realitě tomu tak úplně není. Jo. Japonská centrální banka zvedla vlastně ten strop pro výnosy desetiletých státních dluhopisů z 0,5% na 1%, ale to neznamená, že by kupovala méně státních dluhopisů, naopak v posledních dnech ji kupuje trochu více. To samozřejmě se nakonec promítlo do nárůstu bilance centrální banky. Existuje řada centrálních bank, které mají zajímavou a trochu nabobtnalou bilanci, ale v případě Japonska skutečně je to poměrně výjimečné. V té bilanci mají lecos, ale ve finiši je to tak, že vlastně většinu té bilance tvoří japonské státní dluhopisy. Víceméně Japonská centrální banka drží polovinu všech státních dluhopisů ve své bilanci. Tak a teď tedy zpět k naší diskuzi, kterou jsme začali v roce 2003. My jsme tedy diskutovali, bylo to na CERGE, zda to kvantitativní uvolňování může fungovat a co asi může způsobit. Dnes jsme o 20 let starší a možná trochu zkušenější, ale situace se změnila a vlastně dneska si můžeme klást otázku, zda to kvantitativní a kvalitativní uvolňování zafungovalo a zda ta situace
na kterou vlastně se cílilo, zda je vlastně vyřešena a můžeme se věnovat jiným věcem. A to je asi to, co pak budeme diskutovat. Jsme tady samozřejmě vystaveni dvěma ale. Za prvé máme problém s counterfactual, pokud jde o to, co by se stalo, pokud by po více než 20 let ty politiky nebyly aplikovány. A zároveň vlastně nevíme, co se stane za dalších 20 let v důsledku těch politik, které byly aplikovány. Takže asi v roce 2043 tady bude další seminář, kde si to řeknete. Já si dovolím pronést jedinou prognózu, já tady asi už nebudu diskutovat. Pokud se ptáte, zda to zafungovalo, tak je otázkou vlastně, na co se ptáme. Pokud bychom jako jediné měřítko věci vzali inflaci, tak tady jsem si vzal obrázek od stávajícího viceguvernéra japonského a ten vlastně rozdělil takovéto období po roce 1997 tím, že znovu začal v roce 2013, kdy Japonsko zavedlo většinu těch opatření a z toho se zdá, jako by přece jenom ta průměrná inflace se stala pozitivní, když předtím byla negativní. Pokud se hluboce zamyslíme nad všemi těmi událostmi a souvislostmi, tak je to trochu možná maličko manipulativní, ale prostě něco na tom je. Nicméně já bych se spíše vrátil do těch představ, které byly v těch paperech makroekonomů. Primárním cílem těch měnových politik mělo být to, že se zvýší zamýšlené investice oproti zamýšleným úsporám, aby vlastně ta ekonomika se vrátila zpět k nějakému běžnému makroekonomickému vývoji bez deflačních očekávání. A samozřejmě tou veličinou, která primárně ovlivňuje rovnováhu úspor investic v těch modelech, tak je dlouhodobá reálná úroková sazba. Nalevo vidíte nominální sazby, tam je tedy vidět vlastně nejprve na modré čáře posun těch krátkodobých sazeb na nulové úrovně, pak lehce negativní, a pak vlastně vidíte červenou čáru, to je ten dlouhodobý výnos bondů, nominální. Je vidět, že poprvé se ty japonské bondy dostaly do negativního teritoria až v roce 2016. Jinými slovy, negativní dlouhé výnosy nejsou japonským vynálezem, to je vynález eurozóny z roku 2014, pokud se nepletu. Ale napravo vidíte tu podstatnou čáru, to jsou reálné dlouhodobé sazby. Měřítek je spousta, já jsem si vzal nakonec řadu z webu ECB, je to víceméně ex post reálná úroková sazba a tam teda vidíte jasný trend, to znamená, že skutečně bez ohledu na ty výkyvy, tak ty politiky, které byly prováděny minimálně dodnes, tedy skutečně vedly k tomu, že postupně pomalu velmi se ty dlouhodobé reálné sazby dostávaly na nízké až negativní úrovně. Tak a ten vývoj reálných sazeb by měl způsobit to, co bylo tedy žádáno, pokles úspor a nárůst investic. Tady se asi zpravidla musíme podívat na domácnosti a na nefinanční podniky. Na obrázku nalevo vidíte domácnosti. Tam ta modrá čára je vlastně tradiční ukazatel míra úspor z aktuálního důchodu oproti disponibilnímu příjmu domácností. To číslo zaprvé, ta čísla ukazují, že taková ta velká spořivost japonských domácností je trošku mýtus, že ta čísla ani v těch 90. letech nebyla nějak velká a pak klesla na významně nízké úrovně a pak tam máte covid a zase nástup směrem dolů. A když se podíváme na korelace, tak ta čísla samozřejmě, nebo ten vývoj koreluje s vývojem dlouhodobé reálné úrokové sazby, nebo nominální, pardon, a taktéž ale koreluje s nárůstem obyvatelstva v důchodovém věku, nebo výrazně důchodovém věku, ale je možné, že jak demografie,
tak vývoj úrokových sazeb vlastně přispěly k tomu, že ta míra úspor z aktuálního disponibilního příjmu se prostě snižovala v čase a je již relativně nízká. Trochu složitější je to s nefinančními podniky. Napravo vidíte obrázek z letošního reportu Mezinárodního měnového fondu, který používá metodiku nebo takovou tu logiku, kterou popularizoval právě Richard Koo, že se vlastně díváte na přebytky či deficity jednotlivých sektorů, to znamená domácnosti, podniků a vlády. A vlastně pokud to číslo je pozitivní, to se týká vlastně zpravidla podniků a v určitém době pak vidíte červené číslo, domácnosti modrá čára a pak po určité době i podniků, to je červená čára a pod tím vlastně vidíte negativní černou čáru, to jsou vlastně deficity veřejných financí. To znamená, když to je nahoře, tak tam se vytváří jakoby úspory a dole se pak čerpají. No a tam vlastně vidíte, že do roku 90 byly velmi deficitní podniky, které se zadlužovaly, a naopak vláda se nezadlužovala a pak nastala ta substituce, kdy vlastně podniky se přestaly zadlužovat a naopak jakoby spořily a začala to utrácet vláda. A vlastně končí to v roce 2021, ale je tam vlastně vidět, že i když domácnosti jakoby přestaly spořit, tak o to více spořily podniky. Tereza Veselá mě upozornila na studie, které vlastně říkají, že máme být opatrní, že to, co se mezi úsporami domácnosti a podniků není úplně jasná dělící čára, jinými slovy, řada domácností těch bohatých, kteří vlastní ty podniky, prostě může spořit tak, že generuje cash ve svých podnicích. Jo? A to je asi případ i toho Japonska. Ale tak či onak je prostě vidět, že minimálně u těch podniků ty vazby, které jsme viděli na levé straně domácností, prostě neplatily. Tak pokud dále měli k něčemu přispět ty uvolněné politiky, tak to měla být určitě pokles dluhové služby. Nalevo vidíte, že červená čára, dluhová služba nefinančních podniků, ta skutečně samozřejmě poklesla s poklesem zadluženosti úrokových sazeb. Jinak ta čísla 60% příjmů podniků hrubého provozního přebytku byly vlastně za starých časů vlastně věnované dluhovou službu. To je extrémně vysoké číslo, které vidíme dnes pouze ve Francii. Nikde jinde nic takového jsem neviděl. A to číslo pak rozumně kleslo. A pokud se ptáme, zda se začaly ty podniky trochu zadlužovat, ano, začaly. Začaly se v posledních letech, ale docela nedávno znovu zadlužovat. A to pak vidíte stejně napravo na těch obrázcích kreditu GDP pro nefinanční podniky a domácnosti. Ano, skutečně ty politiky v posledních letech vedou k tomu, že se začínají opět ty sektory trochu více zadlužovat. A než tedy se dostanu na konec, tak pokud se ptáte, zda Japonsko je zpátky, tak víte, že já jsem posedlý zadlužeností sektorů a ekonomik a pokud bychom se dívali na celkovou zadluženost všech sektorů, tak Japonsko, první 3 sloupečky jsou vyspělé země, rozvíjející se ekonomiky a eurozóna a pak jsou jednotlivé země a Japonsko je stále víceméně souhrnu vysoce zadluženou zemí, kde bychom měli být opatrní. Nicméně já si myslím, že samozřejmě klíčové zadlužení soukromého sektoru a tam Japonsko mezi nějaké velké dlužníky zas tak úplně nepatří už dneska. Jo. Takže prostě je to už v tomto ohledu to je relativně normální vyspělá ekonomika. Ale nevím, uvidíme. Každopádně jsme dneska v situaci, že máme tady v ekonomické komunitě jasný konsenzus na všechno ostatní jiné než Japonsko. To znamená, ekonomové se obecně shodují, že máme procesy deglobalizace, demografické změny směrem ke stárnutí obyvatelstva a taktéž tady máme vyšší ochotu veřejnosti akceptovat fiskální schodky a to vše implikuje inflační tlaky, které nás očekávají a proto sloganem je, že úrokové sazby budou vyšší po dlouhou dobu, abychom zvítězili v té poslední míli
zatímco ještě před pár lety tady byl konsensus, že budou sazby budou nízké po dlouhou dobu. Prostě konsenzus se změnil. Otázka je, jestli to je pod vlivem analýzy nebo pod vlivem těch posledních čísel. Nicméně pokud o Japonsko, tak jak analytici, tak instituce očekávají, že se inflace v Japonsku vrátí pod úroveň 2%, pod cíl, a Mezinárodní měnový fond říká, že ty politiky nadále musí být vysoce uvolněné, aby se tak nestalo. Takže Japonsko je tady vnímáno jako specifická kauza, která se vymyká těm obecným vědomostem a zkušenostem. Každopádně, pokud se ptáte na mé názory, nebo jak shrnu to pozorování za těch posledních víc než 20 let, já si myslím, že ta japonská situace je unikátní, ale že se může stát jakékoliv ekonomice, která by prošla velkým ekonomickým úspěchem financovaným na dluh. A aby se tak nestalo, tak je dobré, aby tvůrci hospodářské politiky mysleli makroobezřetnostně, ne aby zabili dluhy, ale aby zabránili tomu dramatickému, spektakulárnímu nárůstu, který jsme viděli v Japonsku nebo v Číně částečně nebo v jiných zemích. Ale samozřejmě pokud se tak stane, tak je jasné, že na to musí hospodářská politika reagovat a všechny země víceméně, které se dostaly do podobné situace jako Japonsko, si z toho Japonska vzali příklad a jsou za každou cenu ochotny ty politiky uplatnit. Veřejnost to očekává, ale to neznamená, že se něco špatného nemůže stát. Může se stát něco jiného, ale prostě nikdo vám nezaručí, i když uplatníte ty zkušenosti, že vám to neuteče někde jinde, protože narazíte na protichůdné tendence. Takový druhý závěr je, že jak konvenční, tak nekonvenční měnové politiky, které jsou založeny na tom, co se označuje za mainstream monetary macroeconomics, samozřejmě budou fungovat pouze z části a pomalu. A pokud chcete strukturální problémy v ekonomice řešit proticyklickými politikami, z definice proticyklickými politikami, tak si kupujete čas, ale zároveň ten čas můžete promarnit. Prostě obojí je možné. A poslední věc, možná překvapivě, máme tady řadu politik, které jsou označovány za nekonvenční, ale vlastně oni se už dneska staly tak trochu konvenčními a pokud uvidíme opakování japonského scénáře někde jinde, tak asi bude zapotřebí myslet ještě méně konvenčně, aby to fungovalo. Tak já děkuji za pozornost a předávám slovo Mirkovi. Já taky děkuji. Jenom děkuji za připomenutí toho, že je to vlastně druhý díl semináře. První byl v roce 2003, ten třetí bude 2043. Prosím, dáme to druhé pondělí v říjnu, 2043. Napište si to prosím do kalendářů a poprosím pana Singera. Tak moc děkuji za pozvání. 2043, bude 75, to bude krásný seminář. Tak, já možná si dovolím začít, než začnu povídat o Japonsku, povídat i o tom kontextu, v jakém se debata o Japonsku, nekonvenční politice, Krugmanovi a jeho doporučení minimálně v mé skromné paměti poprvé odstla v Čechách, a to je rok 99, kdy na relativně 98 nebo 99, já jsem teď dokonce pátral v databázi seminářů CEPu, kdy já jsem měl potěšení představovat ty Krugmanovy modely, tuším na úplně prvním protosemináři CEPu, který se konal ještě na Žofíně. Hovořil jsem tam o pasti likvidity. Nebyl-li to tento, tak to byl seminář v roce 99, který dost paradoxně byl nazván Česká ekonomika očima mladší střední generace ekonomů, to jsem byl já, ano, mladší střední generace.
A v obou dvou případech těch poznámek o pasti likvidity a ty trap, do který se ta ekonomika může dostat, mě tedy zakladatel CEPu, myslím, docela nadšeně přikyvoval všemu, co bylo řečeno, což jenom připomíná, že ekonomická teorie zůstává, ale kontext, ve kterém je připomínána, se může dramaticky, ale skutečně dramaticky měnit. Tak a teď už půjdu k Japonsku. Já jsem se na to Japonsko díval spíš z pozice, tak už to bude dobrý, spíš z pozice jeho ekonomiky jako takové, tak před týdnem toto byla půlka grafu, který jsem tady prezentoval před týdnem a teď ho vypíchnu jenom pro Japonsko. Jo. Japonsko je ekonomika, která zaznamenala největší propad z vyspělých ekonomik světa v posledních 25 letech z hlediska svého významu na světové ekonomice, a to zhruba z 10% na necelých 6%. Ani ekonomika Evropské unie takového úspěchu i s odchodem Velké Británie nedosáhla. Jo. To je první. Druhá věc, na kterou já si teď hraju jako s tou 25letou historií. Jo. A jedna z věcí, která je jako vlastně šokující a trošičku to skrývají a znova mě jenom připomínají, že dlouhodobé časové řady PPP a HDP jsou pro analýzy ekonomické výkonnosti jednotlivých ekonomik zcela bezcenné. Jo. Protože v sobě nemají reální apreciaci nebo depreciaci kurzu, který si ten staťák abstrahuje, ale dlouhodobá reálná apreciace kurzu samozřejmě znamená, že výstup té ekonomiky se zkvalitňuje, je schopný dosahovat lepších terms of trade na světovém trhu a naopak. Jo, Japonsko je opačný případ. Tak Japonsko jako z hlediska svého rozměru na obyvatele, a to vypichuji, protože občas slyším, že pokles Japonska je způsoben zmenšováním jeho populace, tak na obyvatele zaznamenal negativní vývoj za 25 let. Jo. Na tom grafu je z 40, tuším 6 nebo 7 ekonomik jediné. Já se přiznám, že tento víkend jsem si chvilku hledal nějakou další ekonomiku, která takového úspěchu dosáhla, tak z usual suspects. Není to, jak byste možná čekali, Venezuela. I Venezuela dokázala růst jako za všeho, co zažila minimálně za 25 let, aspoň o kousek. Zimbabwe dokázala růst za 25 let aspoň o kousek. Jediná ekonomika, kterou jsem zatím našel, která dokázala předvést pokles za 25 let v HDP na obyvatele, je Sýrie. To si myslím, že je jako mnohem zásadnější zpráva o Japonsku než vše ostatní. Jo. Prostě ekonomik, který prostě za 25 let tohoto rozvoje světa dokázali klesnout, těch je málo, a Japonsko k tomu na rozdíl od Sýrie nepotřebovalo občanskou válku. Jo. To je svým způsobem jako velký úspěch. A nezažilo ji a nemá žádné známky občanské války. Tak jsem se trochu díval na ty úplně základní věci. Tyhle grafy jsou úmyslně srovnané, aby časová osa odpovídala. Tak jediné období růstu HDP na obyvatele v Japonsku předchází, ne následuje, ale předchází jedinému období výraznějšího růstu cen. No. To je teprve začátek. Samozřejmě to je trošičku to, co říkal. Vidíme tam ten ohromný propad aktiv. Ten první graf jsou bankovní aktiva, druhý jsou depozita ve finančním systému, obojí v procentech HDP. Stock market capitalization už to byla zmíněna. Jo? Respektive tam byl stock market, tohle je kapitalizace. Co je zásadní, je, že vidět, jak ty aktiva prostě plynou nebo vytváří se ten finanční systém mimo bankovnictví, jo, takhle bych to řekl, ten stávající. Jo. Ty banky byly těma špatnýma úvěrama zcela zahlceny a ten náklad pro bankovní soustavu z neřešených špatných úvěrů a po částech subvencovaných a banku držených u života je prostě drastický. Jo. Další věc, fantastické, vzpomeňte si znova, jo, v tempo růstu 2009 až 2013, to je současně období, které následuje ten hrb na vzestupu v nezaměstnanosti. Jo. Neboli napřed nezaměstnanost, pak tempo růstu. A další zásadní věc je,
ta ekonomika nevytlačuje, naopak vtahuje ty klasické marginální trhy v práce. To je pro mě jako strašně zajímavý, nejenom, že se s těma reformama zvedla ta participace žen, ale není vidět ani žádnej vzestup mladých nezaměstnaných. Jo. Tak. Takže když to jako shrnu, jo, první jako zásadní zpráva o Japonsku je po většinu čtvrtstoletí zaznamená Japonsko de facto sestup. Jo? Může si ho maskovat, jak chce, ale je to prostě setrvalý sešup. Ty nekonvenční politiky to samozřejmě nezvrátily a ta ekonomika z hlediska jako těch úplně elementárních očekávaných korelací a jejich časových souvislostí vypadá mimořádně podivně, neumím to fakt jinak říct. A třetí věc, čtvrtá věc, a to je věc, kterou tady jsem nechtěl vypichovat ty grafy, ale díval jsem se. Jo. I z hlediska takových těch ukazatelů společenský, ten crime rate, cokoliv dalšího, co je k dispozici, ne, je to stabilní, je to společnost stabilního degrowthu. Jo. To je pro, tady nevidím asi představitele nových think tanků, který by to mohlo potěšit, ale je to jako jediný funkční případ, jo, bych skoro řekl, bez nějakých politických otřesů. Jo. Tak. A teď už si dovolím, protože to má být seminář, zkusit tenhle doplněk Gonzovi Frightovi, protože já jsem vycházel, přiznám se z toho, že on toho Krugmana odříká a já ne, tak si dovolím pár věcí do debaty. Jo. A to už je o nekonvenčních politikách u nás nebo v Evropské unii či ve vyspělých ekonomikách. Jo. Můžeme si debatovat o jejich účincích nebo neúčincích, ale já připomínám, že 10 let po nástupu jako finanční krize roku 2008 jsme zažívali, většina z toho vyspělého světa zažívala růst a stabilitu až do příchodu covidu a ta epizoda se jmenuje Velká recese, na rozdíl od Velké deprese, která když v roce 1928 přišla, tak v roce 1938 ta situace vypadala dramaticky hůř. Jo? Ten otřes a propad vedl k politickému rozkladu většiny demokratického světa, když to zjednoduším, a příchodu války. Jo? Druhá moje poznámka k debatě o důsledcích nekonvenčních politik, a zase to tam Honza ukazoval na těch balance sheet centrálních bank. Jo. Není žádná korelace mezi rozměrem nekonvenčních politik a nárůstem balance sheet centrálních bank a dnešní inflací. Kdyby tam ta korelace a souvislost byla, tak ale na té cross-section má prostě Japonsko mít jako inflaci dramaticky vyšší. Švýcarsko to též. Jo. Třetí, já jsem kdysi přišel do centrální banky s tím, že jsem říkal, že si myslím, že je třeba více dívat na ty měnové agregáty, abych zjistil, že tu dělá asi 10 lidí a tak a ten washout si nechci úplně připomínat, ale dneska je zase používají třeba Goddard, že jo, při kritice toho dnešní inflační vlny. Já musím říct, že z praktického hlediska zatím jsem neslyšel nikoho, kdo by byl skutečným tvůrcem měnových politik a říkal, že mu měnové agregáty fakt jsou schopný pomoct při určování sazeb v tom konkrétním časovém prostoru měnově politického rozhodnutí. Jo, já je považuji za strašně slabý vodítko. To, že se jejich 6měsíční vyhlazený průměr 3 roky poté jeví být jako jasným vodítkem pro měnovou politiku, je jiná věc. Jo, to z praktického hlediska jsou dost na nic. Čtvrtá poznámka, cena popularita nekonvenčních politik. Chtěl bych připomenout jen jedinou věc. U nás nekonvenční politiky byly nepopulární, ale mnohem méně nepopulární než nekonvenční politiky v jiných zemích, jak jsem se dovídal z rozhovoru s kolegy. Myslím, že demonstrace před třeba centrální bankou Irska trvala asi 2 roky. Ne 15 minut jako v podání Jiřího Paroubka tady. Další poznámka, Rašínovský, ne, to nemyslím ani tamhle moc vůči Alešovi, ale obecně zdravý selský rozum, na to platí to filozofické maximum, jo, věda, která nám říká něco, co nám říká zdravý selský rozum, je bezcenná.
Na zdravý selský rozum není potřeba kateder a profesorských titulů. A současně právě ta Krugmanovská analýza je toho krásnou ukázkou. Jo. Ta je krásná tím, že je, myslím si, logická, pochopitelná a velmi v rozporu se zdravým selským rozumem. Jo. Selhavší modely pokrýval Honza ve svém, tuším, řeči v Ostravě, že jo? Bylo to v Ostravě, tak to už nechám být. A dostávám se k tomu poslednímu. Demografický vývoj není takovým vodítkem, který by nám mohl pomoct něco vysvětlovat. Připomínám, že otec vysvětlování demografickým vývojem, že Zbysky, má u toho prvního paperu, kde našel tu korelaci mezi demografickým vývojem a inflací, silný koeficient, ale opačné znaménko. Neboli stárnutí vede k nižší inflaci. Jo? Japonsko obávám se mu na tom dost propisovalo v těch datech. Čím se dostáváme k té otázce těch aktuálních otázek, a to si myslím, je samozřejmě furt ta otázka, jestli zažijeme ty 70 ve smyslu stagflační epizody nebo ne, a jestli se de facto posunula přirozený R, na který já moc nevěřím, to je asi omlouvám se, ale chtěl bych vypíchnout to poslední. Nevztahoval bych v tuhle chvíli, na rozdíl od těch konce 90. let, podobností mezi námi a Japonskem je mnohem méně, než si myslíme. Ten finanční systém jednak je mnohem méně veliký vůči HDP, to je jako zásadní věc. A druhá, ta země fakt teď prožívá, že jo, epizodu nepříliš úspěšného hospodářského růstu, zažila covidový šok a ten finanční systém je skutečně jako stále mimořádně a překvapivě pevný. Jo. To je moje poslední poznámka k tomu všemu. A teď už bych vykopl se svým klasickým úsměvavým portrétem nebo vyzval moderátora, aby vykopl debatu vedle svým klasickým portrétem úsměvavé tváře v Emersonovském rozměru. Děkuji. Tak já děkuji. Já jenom připodotknu ohledně té stagnace Japonska. Já jsem dneska zjistil, když jsem si dohledával čísla, že v loňském roce podle parity kupní síly, což je to nesmyslné číslo, jak říkal pan Singer, ale to by bylo asi na jinou debatu, taky na seminář velký. Takže podle parity kupní síly v loni Česká republika předběhla Japonsko v přepočtu na obyvatele o celé 1 promile. Jo, takže i to může být takový jako doklad teda těch dlouhodobých problémů. Možná z začátku. Já jenom bych chtěl zabránit debatě o paritě kupní síly. Já si myslím, že v kratších obdobích, jo, do 5 let nemáme nic lepšího na to srovnávání toho reálného vývoje HDP nebo HDP per capita. Ale v tom dlouhém období tam ta parita kupní síly dává prostě naprosto zkreslený výsledky, který ten trh evidentně nepotvrzuje. Což je mimochodem ten Honzův graf GDP, který je evidentně v paritě kupní síly, protože tam Japonsko vypadá, že stoupá. Ale ten světový trh si tak jeho HDP teda fakt necení. Jo. Tak možná pokud řečníci navzájem chcete na sebe reagovat na své prezentace, tak tím bychom mohli začít. Pokud ne, tak já zneužiju svého postavení a začal bych první otázkou. Mě zaujala ta politika v podstatě manipulace výnosové křivky, kdy japonská centrální banka manipuluje nejenom tím krátkým koncem, jako my všichni, ale vydává se i na 10letou splatnost. A v podstatě, jak si tohleto vysvětlit, vzhledem k tomu, že Japonsko má tu ohromnou zkušenost s bublinou cen aktiv, ke které asi třeba nulové dlouhodobé úrokové sazby mohou přispět, jak to, že se nebojí, že by spustilo něco, co už mělo? Tak pokud jde o mě, tak já si myslím, že Japonci si to vyhodnotili velmi jednoduše. Ceny aktiv rostou rychle, když předtím nějakou dobu rostly.
A lidé kupují aktiva, včetně bytů a domů, tehdy, když ty ceny rostou a ne když klesají. A předpokládám, že tedy ta politika záměrná je vlastně nastartovat růst cen aktiv a pak, až hezky porostou, tak to prostě vypnout. A chápu tedy, že poslední věc, která by japonské orgány trápilo, je růst cen nemovitostí, tak si myslím, že to je až tak jednoduché. No, k tomu bych možná připíchl dvě poznámky. První, že ten japonský průšvih nebyl způsoben nízkými úrokovými sazbami v době, kdy rostl. Jo? Že jejich zkušenost s tím je určitě jiná. A druhá věc, máme tady poblíž centrální banku, která pracuje se 4 trhy. Jsou to Maďaři. A vlastně vycházejí z toho, že transmise v jejich jako s finančním systému nefungují tak, jak ukazují učebnice hladce. Já si myslím, že útok na tu dlouhou část křivky obecně předpokládá, že ta transmise od těch krátkých sazeb z nějakého důvodu nefunguje. S tou bankovní soustavou v tom systému, v tom stavu zombie bank, kterou Japonci měli, kde ty banky de facto nebyly schopný nakupovat, jo, protože by museli napřed přiznat ztráty a tak dále a tak dále. No já tomu jako rozumím, proč to dělali. No a teď bych poprosil, jestli máte dotazy. No, nevadí, tak tam, aha. Já mám dotaz na jeden z aspektů, kterého jsme se tady zatím nedotkli. Ty nekonvenční politiky mají jeden z takových těch aspektů, který je společný, ať už pro ČNB, FED nebo ECB, a to je jednak expanze balance sheetů. A to sebou nese, že ty centrální banky se otevírají na určité riziko a to má dopad i na, řekněme, jejich finanční výsledek. V našem českém kontextu to nějakou dobu známe, FED, ECB, ty se s tím teď seznamují. Jinými slovy, ty nekonvenční politiky, řekněme to na rovinu, něco jakoby stojí. FED nakupoval ty dluhopisy za nějaké výnosy, ty výnosy mají teď, jsou někde úplně jinde. Do toho balance sheetu to proteče, ať už z hlediska nějakého, řekněme, carry, pokud nebo kdyby se to teoreticky přecenilo, tak se to tam uvidí okamžitě. Čili jestli náklady nekonvenčních politik mají být, řekněme, nějakým způsobem relevantním hlediskem pro ty centrální banky, anebo je to jedno? Tak já jsem dlouholetým účastníkem debaty o ztrátách centrální banky, o negativním kapitálu a je to jedna z oblastí, kde narazíme na zcela chybné použití zdravého rozumu. Já jsem před lety, když jsem se tím začal zabývat, tak jsem samozřejmě narazil na řadu paperů, které zprodukoval Mezinárodní měnový fond, které permanentně varovaly před tím, aby centrální banka měla ztrátu nebo negativní kapitál, protože to ohrožuje její politiku a plnění základních cílů. A zpravidla tyto papery byly založeny na představě o chudé africké zemi, kde centrální banka financuje veřejné výdaje a z toho pak vytváří nějaké ztráty. V tomto duchu by byla třeba v našem případě skutečně problematická politika, kdybychom kupovali špatné dluhy od bank a vlastně dodávali tím bankám peníze, což se víceméně nikdy nedělo. Nicméně pokud jsme v situaci například centrální banky typu Česká národní banka, která má primárně v bilanci devizy, které někdy v minulosti nakoupila, tak upřímně řečeno, pokud v té logice selské má být vznik ztráty spojený s tím, že
centrální banka vlastně zažije zhodnocení své měny a vytvoří to účetní ztrátu, tak pokud to má být zdrojem problému, tak zpravidla říkám ano, pokud si začnou tržní účastníci myslet, že to je problém, tak měna oslabí a problém zmizel. Ale nicméně vidím i třeba z toho trochu německého světa, že takové myšlení, zejména v zemích, které nikdy v podstatě měnovou politiku nedělali nebo ji dělali někdy před 30 lety, tak stejně ten argument neuspěje, ale skutečně je to tak až tak jednoduché. Jo? Jiná věc je, samozřejmě pokud centrální banka další dobu realizuje nižší výnosy z rezerv, než realizuje nebo má náklady ze sterilizace rezerv, když to tradičně zjednoduším. Nicméně zpravidla ty kvantitativní efekty jsou v čase natolik malé, že je vlastně poměrně zbytečné se tím zabývat. Je to v podstatě relativně zpravidla marginální záležitost. Takže i z toho důvodu se domnívám, že i země, kde ta bilance velmi narostla a kde centrální banky mají v bilanci dlouhé bondy, jako je Švédsko nebo Japonsko, tak v tom dlouhodobém makroekonomickém kontextu ta úvaha o ztrátě nebo negativním kapitálu představuje poměrně marginální efekt, který nemá až tak velký smysl se zabývat, pokud tedy netrpíme myšlením německého typu. No, už skoro nemám k tomu, co dodat. Možná jednu praktickou poznámku. Reputace centrální banky je daná, a troufnu si říct, spíše jejím operačním hospodařením v dnešní době. To považuji stále za něco, co si má hlídat. Prostě proto, aby se nestala nějakým symbolem něčeho neúplně radostného, což jí pak prostě komplikuje ty politické souboje, který občas potřebuje postupovat i jako nepolitická instituce. A druhá moje poznámka, k dané tematice se vytvářel v BISce Hildebrandtův report, který myslím, že měl nesanitovanou a sanitovanou verzi, protože některé ty údaje v něm byly citlivý a myslím si, že ta nesanitovaná verze by měla být k dispozici na webce BISky, k čemuž dodávám, že co si pamatuje její závěr, tak největší nebezpečí centrální banky při praktickém hospodaření vzniká v okamžiku, kdy se překlápí ze zisku do ztráty a někdo je na tom závislý, to si zažili Švýcaři, že kde kus toho zisku jde do příjmu kantonů. To pak je samozřejmě politický problém par excellence, hejtmani, že jo, aby jsme si to přeložili do češtiny. A nebo naopak, když se z té ztráty překlápí do toho zisku a někdo dostává nápad, že by se ten zisk mohl použít do fiskálu. A to je obecný závěr, to není závěr daný, řekněme, naší zkušeností nebo zkušeností Švýcarů. Tak ta politická dimenze matters a to, že matters vidíme právě na té debatě v Německu, kde jsou prostě nějaké legální limity, které pak samozřejmě z té instituce, která principiálně má být stabilizátorem se schopností nekonečné kreace peněz v době krize, aby byla důvěryhodný stabilizátor, se tím překlápí do něčeho, co tak úplně nekonečnou možnost pracovat s domácí měnou nemá, když tam má ty právní omezení, což se může v některých krizích vynořit jako problém. Umím si představit, že pro eurozónu tohle stále je jedno z potenciálních rizik jejího fungování. Děkuji. Dotaz, prosím. Děkuju. Já budu mít provokativní dotaz. Za těch 25 let, kdy teda jsme viděli, že to Japonsko pokleslo, já bych se zeptal, jestli vy osobně to berete jako důkaz toho, že měnová politika v dlouhém horizontu nehraje roli, anebo že byla příčinou toho poklesu, ta nestandardní.
Já si myslím, že je poměrně živá debata v akademické komunitě, do jaké míry Japonsko je specifický případ nebo není. Viděl jsem letošní paper Píra Siklose, který je empirický a který dospívá k závěru, že když se podívá dlouhodobě na různé faktory, tak asi není, ale je. Já si myslím, že skutečně měnová politika je efektivní, jak krátkodobě, tak dlouhodobě, dokud se ta ekonomika nedostane do nějaké velmi specifické situace, a tou specifickou situací je vlastně napřed velké zadlužení a pak prudký deleveraging, který způsobí buď nějakou dluhovou deflaci nebo velkou ztrátu vnímaného bohatství, jak v tom případě Japonska. A pak, pokud to trvá nějakou delší dobu, tak je pravděpodobně velmi složité to makroekonomicky ovlivnit. Prostě vidíme to v různých ekonomikách, že vznikají takové specifické lokální formy chování. Měli jsme tu minulý týden třeba konferenci se slovenskými kolegy a prostě je obrovský rozdíl v přemýšlení Čechů a Slováků v tom, že my si myslíme, že měnová politika má smysl a je účinná, včetně kurzové, zatímco Slováci si myslí, že měnová politika je k ničemu a že nejlépe vlastní měnu nemít. Němci si zase mají úplně specifický přemýšlení měnové politice a v tom Japonsku konec konců vzniklo také nějaké očekávání a přesvědčení v národě. A pokud vzniknou takové vzory, tak je to velmi obtížné změnit. Naopak vidíte, jaký je vzor přemýšlení v Americe, ve Spojených státech. Celé generace ekonomů žili pod vlivem velké krize v 30. letech, o které si myslí, že ji způsobil FED a kolaps úvěrování bank. A prostě většina těch hospodářských doporučení pro měnovou politiku a konec konců dohledovou politiku se odvíjí i v současné době, i po 70 letech, 80 z této historické zkušenosti. Jo, prostě je to hrozně zvláštní takže já si myslím, že obecně ve většině zemí měnová politika je účinná, ale zrovna v některých případech mohou vzniknout specifické podmínky, kdy se ukáže, že to tak prostě není. Já bych tady vypíchl spíš jiný trošku kus mé praktické zkušenosti s tržním sektorem, která se odvíjela v oblasti restrukturalizací. Já jsem 4 roky tomu šéfoval v PVC a pak předtím to dělal v praxi ve firmě, která se tehdy jmenovala Expandia. A je pro mladší, připomínám, je autorem také první internetové banky v Čechách. Tak já myslím, že Japonsko je jako perfektním příkladem neskutečných nákladů té neřešené krize špatných dluhů. To je pro mě jako to zásadní poučení. A dokud jsem se, a fakt přiznám, dokud jsem se iniciován tímto seminářem na něj nepodíval, tak jsem si neuvědomil, jak velký ten náklad byl, protože ta bankovní soustava byla strašně velká, ta finanční soustava i relativně. A to množství těch špatných dluhů, které prostě nebyly nijak vyřešeny, paralyzovalo podle mě ten alokační mechanismus v oblasti bankovnictví na strašně dlouhou dobu, k velmi detrimentálním efektům, notabene ve společnosti, která byla dost bohatá na to, aby necítila potřebu s tím paradoxně něco pořádného dělat. Jo. Já si myslím, že já mám jako teorii, že ty země, které rychle zbohatly, taky lépe snáší rychlé schudnutí, protože pro to obyvatelstvo nakonec není tak strašlivá představa, že se budou mít o 15% hůře, nebo intuitivně, protože to pro ně znamená posun v čase o 5-6 let
A to jsme taky, mámo, na tom nebyli tak zlé. Jo. A Japonsko je pro mě perfektním příkladem tohohle z toho dvojitého efektu, který zřejmě s nějakým vznikem rent-seeking skupin, kterým ten stav věcí vyhovoval dlouhodobě, vedl k tomu, že zaznamenal takový ekonomický vývoj, který zaznamenal. Můžu, abych Mirka doplnil, tím, co říkám zpravidla studentům, já jsem zahájil svoji bankovní kariéru v roce 1991 ve Švédsku, ve švédské bance, která se jmenovala Götebanken, a jako všechny banky kolem dokola byla v té době formálně zbankrotovaná. Byla zbankrotovaná kvůli nemovitostem, komerčním zpravidla, ale i částečným hypotékám. To, co tehdy Švédové udělali, že prostě vzali si nějakou partu lidí v čele se Stefanem Ingvesem, který nebyl žádný centrální bankéř, a ty banky rychle vyčistili a za velmi krátkou dobu se ta ekonomika začala opět, i díky dobré extrémní situaci, ale začala prostě normálně fungovat. A neříkám žádné privátní informace, jakmile udeřila globální finanční krize v roce 2008, pak která se přenesla do Evropy, a v té době jsme jezdili společně na různá ta fóra dohledová či finančně stabilitní, a Stefan vždycky říkal, vyčistěte si ty bankovní sektory, vy země, které tam máte nepořádek, jinak se v tom budete léta plácat. A říkal to veřejně, a Stefan vždycky slyšel od všech kolem dokola ty rozumné důvody, proč tak rychle nekonat. Co z toho pak vzniklo, asi víme, koneckonců přispělo to k té krizi eurozóny v letech 2010 až 2012 a přispělo to k tomu, že vlastně do jisté míry ta eurozóna i kvůli bankovnímu sektoru nevyčištěnému vlastně začala trochu připomínat to Japonsko. Jo? Takže skutečně já potvrzuji, jestli je nějaká politika, která když už se stane, tak pomůže, tak je to prostě dát ty náklady fiskální na začátku a ten bankovní sektor prostě vyčistit. Já teď ale ještě teda inspirovan musím říct jednu věc. Jo. Ono se to snadno říká u malých a středních ekonomik, protože tam ten propad cen těch aktiv spjatých s těma špatnýma dluhama je schopen samozřejmě přilákat dostatečné množství vnějšího kapitálu, který rychle ten problém jako řeší tím, že si přijde ty aktiva kupovat za málo. Jo. To jsem taky zažil, že jo, ve své poradenské praxi. Ale Japonsko tehdy bylo vlastně strašně velký a rostoucí. Jo. Ano, ale zase, a k tomu další detriment, a bylo invert, že oriented do dneška je velmi, velmi na sebe orientovaný zahraniční investory v zásadě nevítá, že jo, koneckonců nevítá ani zahraniční dělníky. Jo, je toho prostě v tom Japonsku víc, ale ten bottom line je podle mě ta nevyčištěná, dlouho nechající zahnívaná bankovní soustava ze spůry kulturních, politických a jiných důvodů a samozřejmě i toho rozměru, který by vyžadoval zcela opačnou kulturu v té krizi. Jo? Pustit si tam ten cizí kapitál. To bylo pro ně nepřijatelné. No možná, dalo by se to teda shrnout, že možná, že platí dlouhodobá neutralita peněz, kterou učíme v kurzech, ale neplatí neutralita úvěru a financí. Dalo by se to tak říct? Na tom Japonsku se zdá, že ano. Já jsem jako firm believer v multiple equilibria, jo? Mně se na tohle ptát netřeba. Tak já naopak, ale já jsem se tématem neutrality a dynamické neutrality zabýval, když jsem byl ještě pedagogem, a v podstatě vlastně nikdo nepředpokládá, že měnová politika je neutrální, že peníze jsou neutrální, protože kdyby tomu tak nebylo, tak nikdy nevarujeme před inflací. Tak by to vlastně bylo jedno, jaká měnová politika je, protože pokud by byly peníze dlouhodobě neutrální, tak co? Občas máme inflaci, občas máme deflaci, who cares? Ale samozřejmě měnová teorie zpravidla předpokládá, že peníze nejsou úplně neutrální a
v podstatě, když se ty peníze řídí špatně měnovou politikou, tak to má dlouhodobé negativní dopady a jakkoliv je to těžké někdy někomu vysvětlit, tak tomu tak prostě je. A skutečně i to Japonsko ukazuje, že když se to spacká v měnové politice, a z těch či oněch důvodů, tak to může skutečně ovlivnit potom ekonomiky na desítky let. A takže já si myslím, že naopak, že a je to z toho důvodu, že peníze primárně vznikají kreditem a když skutečně se porouchá kredit, tak se porouchají i peníze a pak to může dopadnout špatně. A proto já jsem takovým tím zastáncem toho, že mezi tou měnovou politikou a prudenční politikou, ať ji nazýváme jakkoliv, je poměrně silná vazba. Eva Zamrazová, prosím. Jen takové dva prostěnké dotazy. Tak jednak samozřejmě, myslím si, že instinkt nebo intuitivně ta zkušenost té japonské předluženosti, která posléze vedla teda k té epizodě nerůstu, je celkem známá, ale já bych si možná docela ráda připomněla důvody vlastně, proč to jakoby vzniklo, nebo čím to bylo taženo, to je věc číslo 1. A druhá věc je, když se na ten japonský případ podíváme z pohledu vlastně teorie konvergence, tak mě jenom napadl v pohledu na ten graf, který Mirek Singer prezentoval, že to Japonsko má skutečně zdaleka největší tu ekonomickou úroveň vlastně jakoby na světě. A no, je tam pořád, tam máš těch $5,000 na hlavu. Je to startovací pozice v roce 1997 a teď jsou v jakém pořadí? Jo. Jasně, no, ale no, mě to jenom vede, než tam dojdeš k takový vlastně jako úvaze, že jestliže ano, tak mám tu startovací pozici nejlepší na světě, mám taky nejvyšší cenovou hladinu, což znamená, že nemám nejlepší konkurenceschopnost, že? I když jsem poměrně, teda dejme tomu v tomto případě uzavřenou ekonomikou, ale ono je velmi obtížný z té úrovně toho lídra se dostávat výš a výš. A vlastně mě to vede i k té úvaze, že víceméně, když se dneska třeba podíváme na eurozónu, tak neustále se říkalo o tom, že bude beta konvergence, to znamená, že ty chudší se budou v Evropské unii přibližovat těm bohatším a ty, že samozřejmě porostou taky, ale teď to vidíme přesně, že spíš jde o tu sigma konvergenci, že sice ta variace, ta variabilita se snižuje, nicméně nejenom tím, že bychom teda nějak zázračně rostli, ty starší třeba evropské země, ale tím, že jsme se například dneska už dostali k Británii, protože Británie propadá. Propadají další země, že jo? Čili jestli kus odpovědi není v tom, že prostě z těch nejvyšších pozic jde velmi složitě nahoru. Ovšem samozřejmě to předlužení tam vidím jako klíčový. Hele, tohle je Japonsko 97, jo, $35,000. Tohle je Izrael v podstatě na přímce, 20 000. Jo. Rozdíl růstový, když se podíváš jen tak jako přes palec, jsou 4%. Japonsko se v podstatě klesne mírně, takže má v tuhle chvíli 35. Izrael za tu dobu 25x4 vyroste o 100%, to znamená, že v tuhle chvíli je nad Japonskem. Jo, jenom čistě přes palcem a lineární aproximací, která ještě nevystihne, že jo, protože víme, že dlouhodobě je to nad tou lineární aproximací. Takže v tomhle smyslu ne, to Japonsko jako fakt zaznamenává
reálnej sešup i v poměru k jiným zemím. A já jsem si s těma hrádkama si hraju, protože mimo jiné si tam hraju jako s nějakým kusem teritoria pojišťovny Generali, kde žiju. A simuluju si tam i, jak by vypadaly ty reální, ty PPPčka, ty per capita USD, kdyby ty země rostly jenom na grafu. Jo. A jsou to fakt za těch 25 let se tam kumulují drastický rozdíly, buď samozřejmě v případě Číny a Vietnamu nahoru, ale v případě těch zemí pod křivkou dolů. Jo. Třeba kdyby Chile nebylo, Chile jako premiant Latinské Ameriky, který tam je, nebylo tak hluboko pod křivkou vůči nám, tak my jsme furt menší, jo, v příjmech než Chile. Ale nejsme, zdaleka nejsme, protože my jsme nad ní a jo, fakt těch 25 let tady dělá strašně velký rozdíly, protože prostě tady násobíš ten rozdíl 25 a pak si to pronásob ty HDPka, že jo. Já možná jenom poznámku udělám k tomu kurzu. Já jsem si tady našel, opravdu, když se člověk podívá na dlouhodobější data, tak je to překvapivý, protože nominální kurz japonského jenu vůči dolaru za posledních 10 let oslabil o 100% a reálný ještě o víc. Jo. Takže ano, ta výchozí úroveň, ten reálný kurz byl velmi silný tehdy, ale dnes už ne. Jinak Eva se vlastně položila otázku, proč se tak stalo jako v tom Japonsku. No to je smůla. Jo? To je prostě obyčejná smůla, že zažili v určité době obrovský úspěch v situaci, kdy Západ měl své vlastní problémy a vlastně Japonsko jako hvězda narostla a rostla stále výše. Všude byl dostatek peněz, konec konců po světě pobíhaly petrodolary a bohužel v Japonsku nebyl nikdo ten rodič, který by přišel na tu party puberťáků před 12 a řekl, končíme v tom nejlepším. Jo? A prostě to je smůla, to jinak asi nemůže být. No. Tomu ještě dodám jednu věc. Japonsko zažilo něco, co trošku odpovídá naší situaci. Doufám, že se tady v tom baráku nikoho nedotknu. A jestli ano, tak co už. No. Při vzniku ČNB a po ní, jo, samozřejmě, že na krizi 97. se podepsala jako hned několik smůl naráz. Jo? Blbý statistiky zahraničního obchodu, které ve skutečnosti, jak se pak ex post ukázalo, byly lepší, než vypadaly. Relativně neskušená, kdo měl tehdy zkušenosti s měnovou politikou v tranziční ekonomice. Jo? Ale do toho samozřejmě i ta bankovní rada čerstvě nezávislé centrální banky, která cítila potřebu být asertivní a přísná. Japonsko získalo, myslím, někdy kolem 93. Tam vzniká reálná nezávislost a ten 99 dokonce. A ten board je komponovaný z větší části správníků. Jo. Kvalifikačně. Jo. Jsou to zkušení náměstci a tak, ale principiálně právnické myšlení podobný zase jedné figuře z naší historie měnové politiky, kterou k jejíž slávu zachoval do určité míry ten atentátník. Jo. Jinak by to mohlo být ten soud historie vůči Churchillovi, který zastával v té době podobné názory v měnové politice, není úplně jako vůči ministrovi financí úplně příznivý. Jo. Tak. Děkuji za tu vlastně diskuzi o tom, co to je konvenční, nekonvenční měnová politika, že se ty hranice vlastně už dneska tak trošku jako smazávají. Já bych položil velmi jednoduchou otázku, když diskutujeme vlastně měnovou politiku Japonska, nikoliv či nebyla Japonska, za posledních 20 let máme obrovskou výhodu dnešního poznání světa. Ta moje otázka je jednoduchá. Co byste udělali jiného, abychom se tomu vyhli, to, co prezentuje Mirek Singer, to znamená tomu poklesu HDP na obyvatele. Už tady od něho zazněl Mirka Singera vyčistit balance sheet z komerčních bank, ty kostlivce. Ale ono taky není úplně jednoduché, protože Bank of Japan není v tom jediná. Oni mají ještě Financial Services Authority a musí se s tím o tom diskutovat. Takže já bych se vrátil k té diskusi, co může dělat měnová politika, nikoli jenom ten
dohled, který tam musí sdílet ještě funkci s někým jiným. Čili už tu výhodu dneska má, že má jednotný dohled tady, ale opravdu k té konvenční či nekonvenční měnové politice s tou znalostí dnešního poznání, co byste udělali jinak, aby to Japonsko nebylo case ztracených 20 let a možná do budoucna dalších 20 let. Děkuju. No, zdánlivě to diskutujeme měnovou politiku Japonska, ale v podstatě v podobné situaci se před lety nacházela řada zemí eurozóny. Možná dneska se v určitém zárodku nachází i Čína, takže ten problém určitě je obecnější. Pokud bychom těžko jim budeme radit za situaci, kdy známe, jak to bylo. Každopádně jediné, co asi lze říci, pokud se objeví velký problém, tak je dobré si ho popsat a pak ho řešit rychle. Pak už je každá rada drahá. Já se přiznám, že ta zkušenost posledních jako 15-20 let mě vede k otázce, jestli v té době, kdy ten problém byl na počátku toho zrání, tam neměla být větší role především měnového fondu. Já vím, že Japonsko vypadalo jako paradoxně, ale připustíme-li, že tam byly nějaké jiné paradoxy v přemýšlení, které měly být překonány, tak je otázka, jestli měnový fond neměl například nabídnout nějaké řešení toho bankovní soustavy i za cenu vlastních investic. Nepochybně politicky by to znělo tehdy úplně bláznivě, že pomáhat vyspěl, ale jako když se na to jako podívám zpětně, tak si myslím, že nějaký sweetener, který by umožnil nějakou banku špatných dluhů s větší mírou jistoty vybudovat a udržet v tom tu ekonomiku, asi mohl přijít. Ale zase, když se podíváš na ten vývoj té měny, a uvědomíš si, jak strašně nadhodnocený ten kurz byl, to samo o sobě je těžký. Každá rada drahá. Měli mít dřív nezávislou banku s referátem finanční stability, která by dávno předtím, než tam ta bublina vznikla, i propíchla. To je, myslím si, klasická učebnicová rada, co se mělo stát. Měli si prostě uvědomit, že barák v Tokyo fakt nemůže být cennější než Texas. Což byly ty paradoxy, ty vrcholný property boom krize. Já jsem ji zažíval v Americe, že já jsem zažíval v Americe ty vydávání těch knížek o tom, jak to Japonsko tu Ameriku přeroste během 10 let, když protáhneme tu křivku, což nám může připomínat úplně stejné úvahy o Číně dneska, že? Ale to jsou takový ty rady, které nevím, jestli jako jsou strašně užitečný. Aktuálně ta krize neměla vzniknout, se silným makroekonomickým stabilizačním aparátem by neměla vzniknout. A jestliže vznikla, tak je možné, že mezinárodní instituce se měly víc být připravený investičně zapojit do jejího řešení. Kdybych měl hledat něco, co mohlo asi pomoct. Já bych se rád vrátil k trošku obecnějšímu problému, který jste tam oba zmiňovali, a to je ten dlouhodobý pokles rovnovážné reálné úrokové sazby. Pan Frey tam ukazoval ten graf, sice ještě s nějakým nedávným rokem, ale pořád se zdá, jako kdyby to šlo stále níž a níž, ale mělo to dno. A samozřejmě, že jsme ještě všichni plní těch diskuzí před několika lety, co je toho důvodem, a skloňovala se sekulární stagnace a tak dál. A teďka zdá se, jako kdyby čas oponou trhnul, najednou vznikají nějaký silný proinflační šoky, najednou místo nekonvenčních politik se zvyšuje přísnost měnových politik. Tak bych rád věděl váš názor, jestli je nějaký definitivní konec tomu trendu poklesu reálné úrokové sazby, nebo jestli po té, co všechny tyhle ty dočasné, nebo doufejme dočasné proinflační faktory odezní,
tak se to zase vrátí tam, kde to bylo, protože ta argumentace pro ten pokles tenkrát byla docela dalekosáhlá, docela důkladná a jediný, co proti tomu teďka zní, je možná ta deglobalizace, přitahování těch výrob zpátky do těch zemí nějakých, jako ten onshoring takzvaný, možná, že taky nějakým faktorem pro dlouhodobě výšší inflaci by mohly být ty argumenty Charlesa Goodharta o tom stárnutí, o té demografii. Konec konců vy jste tam všechno tohleto trošku zmiňovali, ale zajímal by mě váš názor na to, jak se to bude v nejbližší době vyvíjet. A navrhuji vám příští seminář udělat za 10 let, udělat to v poločase toho dosavadního intervalu, protože 10 let je dostatečně dlouhá doba na to, aby se nějaký trend už zase dal docela dobře zaznamenat a zároveň natolik milostivá doba, že nedojde k fyzickému rozkladu budoucích účastníků a Mirkovi bude teprve 65 let, takže bude úplně na vrcholu. Děkuji. Já se přiznám, že mě ta řada těch podobností s těma 70kama intuitivně vede k závěru, že by se měla ta nějaká neutrální úroková sazba prostě zase blížit těm několika procentům. Jo. Ale já bych spíš řekl možná pro tento dům, jo. Já vlastně, když přemýšlím o té inflační vlně a o tom, kde jsem já sám minul ten signál, tak musím říct, že viděno zpětně, tak jak jsem tehdy před ní interakoval s privátním sektorem, tak si jako uvědomuji, že jsem nikdy předtím neslyšel tolik šéfů firem mě říkat, hele, ale nám začínají narůstat, a to se bavíme ještě před ruskou invazí, jo, a za covidu, mně začínají narůstat ty ceny, za které nakupuju jako drasticky, jo, o 40% a tak. A já to jako neumím, já jsem vždycky diskontoval, že jo, plačící zástupce soukromých firm, protože oni většinou v této budově, že jo, pláčou, že mají nedostatek pracovní síly na to, aby stačili pokrýt zakázky a současně trápí příliš silný kurz koruny, jo, což jsou věci, které jsou poměrně rozporuplné, jo, tyto dvě stížnosti. Ale vlastně si myslím, že jako, fakt se mně líbí, že se mně zdá, že ta banka se v tom aparátu snaží pracovat s novejma indexama a já bych zkusil udělat nějaký půl prostě, nevím, jo, přemýšlel bych, jak dostat do těch odpovědí, aby to nedělali ty lidi konzistentně, aby nedělali ty odpovědi pro staťák, pro sentimenty, pro všechny tyhle takový ty lidi na spodku, jak by se dalo do toho zapojit prostě nějakých 20-30 šéfů nejvýznamnějších podniků a nějaké prostě rychlej telefonát, ideálně z nich dostávat jednou za čas, jak vidějí 2-3 základní věci a jedno z nich jsou samozřejmě ceny, za které nakupujou a budou nakupovat v nejbližším roce. Jo. Dá se mně, že ten signál jsem tehdy jako minul a diskontoval, jo. Ale je to takový, jako jsou to ty příkopy na ty první světovou válku, že v Belgii v druhé světové válce možná, taky nevím. Jo. Ale tohle mě fakt připadne, že jsem jako minul a podcenil. Já jsem docela velkým odpůrcem toho konceptu přirozené reálné úrokové sazby, tak jak je s ní zacházeno v moderních makroekonomických modelech. Zejména se mi zdá, že s tím i centrální banky pracovaly neskutečně oportunisticky. A pokud bychom dneska věřili na nástup umělé inteligence, která výrazně zvýší produktivitu, tak bychom všichni museli přísát na to, že ty rovnovážné reálné nebo ty přirozené úrokové reálné sazby porostou, ale to nikdo moc nečiní. Ale jinak, když se podíváme na práce ekonomických historiků, a je tam jedna hezká práce lidí kolem Andy Haldeina, tak vlastně oni ukazují, že reálné úrokové sazby klesají již celý nový věk, to znamená 2000 let postupně, jakkoliv není úplně jasné, proč tomu tak je.
ale je jedním samozřejmě z důvodů v tom moderním věku je nárůst financializace, který vedl nejen k nárůstu dluhu, ale i samozřejmě k nárůstu finančních investic. Pokud se podíváme na ty historické časové řady, tak to období, zejména na nominální výnosy bezpečných aktiv, tak to období po roce 2000, zejména po té globální finanční krizi, je skutečně anomálií a ty země, které mají jsou vyspělé relativně a mají dlouhé časové řady, vzorem je Holandsko asi, tak samozřejmě tam v době, kdy je inflace poměrně nízká, tak je normální, že ty výnosy několikaletých státních dluhopisů jsou mezi 4 a 6% a to skutečně jsou staleté řady. Takže já se taktéž domnívám, že asi se vrátíme k něčemu, co odpovídá nějakým těm dlouhodobým normám, jakkoliv musí napřed trochu sednout prach z těch epizod, které nás v poslední době zasáhly. Já teda musím se přiznat, že mě překvapil trošku ten graf té reálné úrokové míry v Japonsku, protože desetiletý úrok reálně kolem 2%, jak tam bylo naznačeno, to vlastně není zase tak nízký úrok, když to srovnáme s Amerikou, když to srovnáme s námi, takže zase tak úplně nízký úrok to vlastně nebyl. Sice to bylo způsobeno tím, že inflace tam byla nízká nebo záporná trošinku, ale tak úplně nízký úrok to zřejmě nebyl. Tak máme nějaký dotaz ještě? Pan Rusnok. Tak já chci poděkovat oběma řečníkům. Já myslím, že to Japonsko je skutečně přece jenom nějaká laboratoř, byť těch odlišností proti nám je strašně moc a souhlasím, že to nelze nějak jako nějakými analogiemi, ale mě by zajímal ještě jeden aspekt, vy jste ho zmínili, jak vidíte jeho potenciální dopad na vlastně chování té centrální banky do budoucna, protože vy jste sami říkali, ona vlastní dneska polovinu veškeré emise státního dluhu. A myslím, že i docela velkou část akcí, které jsou na volném trhu. Jo? Nevím, jestli je to 30% nebo nějaké takové jako nemalé číslo. Tak jestli tohleto, jako, to bychom si měli taky o tom diskutovat, jo? Protože to nějak mění prostě tu situaci proti konvenčnímu stavu, třeba jako u nás nebo někde v jiné takové méně zajímavé zemi. Tak to by mě zajímal váš názor na to. Začnu já. Já jako se poměrně pravidelně čtu věci, které se týkají japonské centrální banky a trochu potvrzuju to, co říkal Mirek. Je to navzdory nezávislosti, je to poměrně silně politická instituce, ve které mají zpravidla klíčové slovo ne až tak ekonomové a zároveň jejich obraty jsou nesmírně pomalé. Znamená, změnit konsenzus a nějaký názor trvá zpravidla dlouhá léta a z toho, jak čtu i ty měnící se osoby, bych odhadoval, že i pokud by inflace se usadila poblíž inflačního cíle a na té udržitelné úrovni, jak zní ty oficiální cíle, tak ten obrat v politice by byl velmi pomalý a velmi opatrný a centrální banka by se asi nebránila, nebo netrápila tím, že když narostou trochu výnosy dluhopisů, že bude mít nějakou ztrátu z účetní z toho, nebo skutečnou. Myslím si, že ta změna chování pravděpodobně bude skutečně velmi, velmi pozvolná a extrémně opatrná.
No, tomu už asi neumím, no, tak vidíme to stejně a si dovolím přidat jednu pro nás relevantní vzpomínku. Když jsem do této instituce přišel, tak jsem se ptal Honzy Frajta před nějakým měnovým zasedáním, jak moc fiskál ovlivňuje u nás inflaci, a on říkal prakticky vůbec z hlediska toho inflačního horizontu, z toho horizontu inflačního cílení. Protože on ovlivňuje, že, a mezi tím už to mám také se subírovaný, on ovlivňuje prvotně samozřejmě zahraniční obchod a běžný účet, že, logicky. Malá otevřená ekonomika si to prostě nasaje nebo nenasaje, že, a tím si vlastně tu cenovou hladinu neřeší. Tak to není Japonsko. Děkuji. Já bych možná asi ještě dovolil to rozvinout, tu otázku. Možná to bylo měněno taky tak, že přece tvůrci hospodářské politiky, vlády vědí, že polovinu státního dluhu drží centrální banka, ne naše, samozřejmě připomínám. A možná, že jako budou mít tendenci jako při výběru budoucích centrálních bankéřů to brát v potaz. Přece, když toto vím, tak tam nemenuju člověka, který chce okamžitě ukončit nákup státních dluhopisů. Jestli v tomto smyslu to nemůže změnit centrální bankovnictví do budoucna. Tak teď se bavíme o politice, principiálně, a o tom, že centrální banka má být nepolitická, ale je prostě institucí v nějakém politickém systému. A když to řeknu úplně polopaticky, jestli bude u voličů populárnější vyšší inflace, financování umořovaná, státní dluh de facto umořovaný vyšší inflací, to byly finanční represe, a budou chtít, aby byli jmenováni centrální bankéři, kteří tomu odpovídají, tak v běžných zemích, kde do toho můžou mluvit parlamenty více než u nás, to bude zcela běžné, a i u nás samozřejmě to může, teď bych skoro řekl, zvlášť v okamžiku, kdy ten, který jmenuje, ještě může žádat o druhý termín, tak samozřejmě teoreticky ano, jo? Ale v praxi teď připomínám, kolik členů bankovní rady má být vyměněno za v první funkční období stávající, jo? A pak to vlastně vyleze jako zbytečná úvaha pro nás, jo? Ale jasně, že obecně tak to přece fungovalo v 50. 60. letech ve většině zemí, že dobrý guvernér, dobrý člen bankovní rady dobře věděl, že jeho jediným cílem přece není inflace. Jo. A tak bude hodnocen, případně znovu jmenován, případně jmenován. Jo. A nebylo na tom, nikomu na tom nebylo nic podivného. Já bych jenom doplnil, že tady si myslím, že Česká republika je s určitou náhodnou anomálií, a že když se podíváme i na eurozónu, tak prostě většina guvernérů dneska přišla spíše z politiky než z akademického sektoru, a někdy to odráží i ty trochu, bych řekl, národní preference hold. Někde si váží stabilní inflace více než někde v jiné zemi, a myslím si, že i vlády, které nebo parlamenty různě navrhují členy nebo guvernéry v eurozóně nebo případně do boardu ECB, samozřejmě ten faktor velmi silně zvažují. To je prostě přirozené a skutečně tady jsme trochu my anomálii. Tak pokud nemáme další dotazy, tak myslím si, že bychom mohli tuto část ukončit, ale samozřejmě můžeme pokračovat v neformálních debatách v předsálí, které je nám k dispozici. Takže děkuji a nashledanou.